Současná produkce firmy Ontario zavíráků moc nepřeje. Oni pořád vyrábějí ty svoje nože, které vyráběli dřív, to znamená hlavně rad jedničku. A ostatní zavíráky jsou takový trošku méně známý. Po modelu Shikra se objevila velmi podobná Besra. No, to je tenhle nůž. Oni dokonce říkají Cleaver EDC. To Roncliffe, dalo by se dokonce říct, že to je reverzní tanto, protože tady cosi takového je. Ale ta definice tady není důležitá. Důležitý je, že to v podstatě je Roncliffe nebo Sheep's Foot. I Cleaver se to dá nazvat. Chappell's Aus 8, frame lock jednostřenkovej, už zažitá koncepce. Ontario určitě ví, že se zavírákama tohohle typu nějakou velkou díru do světa neudělá, ale pro jejich fandy a pro lidi, kteří mají od nich pevný nože, což je asi nosný sortiment téhle firmy, tak je to hezký doplněk a můžou si pořídit malý městský EDC anebo zavírací nožík jako doplněk nějaký velký radce. Je to už vždycky užitečný nespoléhat jenom na jeden nůž. Je dobrý mít tu velikostní diferenciaci, ať už v terénu nebo třeba v kuchyni. Tam to je asi nejočividnější, že je dobrý střídat velikosti nožů. A druhý místo je ten outdoor. Když si potřebujete useknout nějakou větev, tak nějaká velká radka pomůže. A když potřebujete potom udělat nějakou, já nevím, třeba drobnou past, nebo já nevím, co napadá takhle rychle, spousta drobných činností, tak potom se hodí víc malej zavírací nůž.